svítí sluníčko na svět celíčky. Nastavte mu svéličko, všechny dětičky. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje tě hned. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje nás hned. Nech zasvítí sluníčko na sebe i ty. Potěší tvé srdíčko, i když smutný jsi. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje tě hned. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje nás hned. I ty můžeš druhé řád, jak to sluníčko. Stačí se jen pousmát, aspoň maličko. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje tě hned. Se sluníčkem krásnější je svět. Potěší a zahřeje nás hned. Vítejte na druhé části naší dnešní bohoslužby. A jelikož ani v loňském, ani v tomto roce neproběhla dětská bohoslužba, ani dětský program, jak jsme léta zvyklí, tak to dnes chceme malinko nahradit. Jako téma dnešního setkání jsme vybrali název Není to samozřejmost, že tu můžeme být spolu. Ano, prožíváme období, které jsme ještě nezažili. To, co nám dříve přišlo jako běžné a normální, je dnes už pro nás jenom vzpomínkou. Kéž nás i tyto těžké chvíle vedou blíže k Pánu Bohu, abychom se o to více těšili do Jeho království, kde už žádná omezení nebudou. Nyní spolu zaspíváme píseň Otče náš a o modlitbu poprosím Davida. Thank you.
Pane Ježíši, já bych ti chtěl tak poděkovat za dnešní den, že tak může být sobota. Děkuji ti, že jsme se tady mohli sejít, takže je svoboda. A tak tě prosím i za ty, kteří tady nemůžou být, tak je opatruj, uzdravuj, potěšuj starší. Děkuji ti tak za to, že jsi nás opatroval po celý školní rok, že jsi nás chránil a prosím tě i teďka o prázdniny, aby se nikomu nic nestalo. Děkuji ti tak, že je před náma kázání, tak prosím tě, připrav si naše srdce na slyšení tvého slova a dej nám Ducha Svatého. Tak ti za všechno děkuji. Amen. Děkujeme za vybrané dary a nyní tady můžete vidět naše děti, které chodí nebo chodili do školky a řeknou nám něco o tom, co ve školce dělají a taky, jestli do školky chodí a do zborečku, jestli chodí rádi. Vždycky, když přijde sobota a skončí naše lopota, nachystám si sešitek i úkolek a už se těším do školek. Já se těším do školky, jsme tady fajn kluci i holky. Tete nám z Bible vypraví, jak nás Bůh všechny zachrání. Učíme se zpívat i písničky, abychom potěšili stříčky, tetičky. Jenže však chceme jimi Pána Boha chválit za to, co učinil pro nás jeho lid. Když ráno v sobotu stanu a je to brzy k ránu, Tomášek i my dvě holky těšíme se do spodní školy. Ve školce si čteme i povídáme, kreslíme, lepíme, stříháme. Učíme se z Bible veršičky, ty nás pak zkouší hodné tetičky. A když školka dlouho nebyla, maminku jsem stále prosila, kde už půjdem do sboru a budeme zase všichni pospolu. Jsme rádi, že tu zase můžeme všichni být, chválit Pana Boha. Ať jsme připraveni jeho dílu. Jak už Niky říkala dříve, dnes máme jakoby takovou náhradu za dětský program a součástí dětského programu vždy bývá přivedení nejstarších dětí do mládeže a já už tedy poprosím, aby to nastalo nyní. Tak to je ta chvíle, já to vždycky říkám každý rok, kterou já nemám ráda, protože musíme naše děti pustit zase dál. A my tu máme vlastně některé, kteří už měli být převedení minulý rok, ale protože to tak všechno bylo, jak to bylo, tak oni už na mládež chodili, ale převedení stále oficiálně nebyli. Takže my to teďko ještě doženeme všechno. A já poprosím teda naše už teda mládežníky, a minulý rok měli být převedení tito. Já poprosím Sabinku, Niky, Anetku, Lukáše, Bělana asi tady nemáme, a Alexe ještě. Alexe. Takže se na ně podívejte, to jsou ti mládežníci, kteří teda už měli být rok převedení. A poprosím teda i ty současné, kteří mají být převedení letos. A to máme čtyři takové mladé, pěkné muže. A poprosím Davida, Michala, oni tam už tam tak sedí hezky na chystání, Šimona a Daniho. Já si vás všechny pamatuju, téměř teda všechny, jako malá miminka. A pamatuju si tu radost, když jste tady byli takový malí a rodiče vás tady hrdí, s nadšením přinesli. A vy jste postupně rostli. Chodili jste do mimiškolky, do školky A, B, C.
A teď musíte jít zase dál. A my všichni vidíme tu proměnu, jak se z těch malých mimínek, kterých tady zase díky Bohu máme hodně, které tady slyšíme, vidíme, a my vidíme tu proměnu, jak se z těch mimínek stanou takový krásní mladí lidé. A já vám řeknu, že je radost na vás pohledět. A tím, že dorůstáte, dospíváte, tak vám přibývají určité další, jak to říct, práva nebo nějaké svobody a možnosti, ale taky zodpovědnost. A vy čelíte různým takovým výzvám, různým úkolům ve svých životech, vy si vlastně vybíráte školu, nebo už vlastně máte vybranou, že budete mít tu změnu, že půjdete, někteří už chodíte na novou školu, taky pokukujete po nějakém svém životním partnerovi, že vyhlížíte, kdo by mohl být ten pravý, to všechno patří k tomu vašemu věku. To jsou rozhodnutí, které jsme už my někteří museli udělat, někteří budeme dělat, ale já bych chtěla vám říci, že jedno je to nejdůležitější rozhodnutí v životě člověka. A to je rozhodnutí odevzdat svůj život Pánu Ježíši Kristu. To je to nejdůležitější, řekla bych nejkrásnější rozhodnutí v životě člověka. A já bych si moc přála a věřím, že nejenom já, aby každý z vás tohle rozhodnutí udělal, nebo možná už i udělal. Já bych si to moc přála, protože to je to nejdůležitější, od čeho se vlastně všechno to další odvíjí v našich životech. A to vám přeju. Já vám přeju Pána Ježíše. A já poprosím ještě i Edu a Lukáše, jakožto vedoucí sobotní školy a mládeže, abyste je teda přišli převzít. A můžete teď vy jim možná popřát a já jim potom ještě dám dáreček nakonec. Já si nedovedu představit, že byste měli chodit dál do školek. Takže to je dobře, že já vás můžu přivítat do té největší sobotní školy, do naší tady ve sboře. Vy jste teďka ve věku, kdy máte hodně hlad, myslím si. Tak mám tady něco, abyste zahnali i hlad. A tak mě napadlo v souvislosti s sobotní školou, že my nemáme jenom hlad po tom tělesném chlebu, ale máme tak, měli bychom mít taky i ten hlad po tom duchovním. Pán Ježíš Kristus řekl, že nejenom chlebem bude člověk živ, ale každým slovem, které vychází z jeho úst. A sobotní škola je na to, aby jsme se sytili. A vy máte takový věk, že můžete hodně, věřím, že hodně toužíte i po informacích. A sobotní škola to je něco, kde můžete získat hodně informací. Ale ona není o těch informacích, ale ona je o tom vztahu k Pánu Bohu. A v sobotní škole máme zvlášť objevovat, jak je Pán Bůh, a je to něco, co nás bude motivovat, aby jsme taky takoví byli. Takže ti, co byli už, nebo chodí už do sobotní školy, vy už tady chodíte ve čtyři, že? Že vy už předpokládám, že vy už úkolky máte, takže vy dostanete jenom to tělesné, a ti, kteří jsou letos, tak ti dostanou i úkolek do sobotní školy.
Tak teďka přichází ta milá povinnost pro mě. S některými s vámi už se známe rok, kdy navštěvujete naši mládež a jsme za to moc rádi. A tak, jak máte hlad a těšíte se na ten duchovní pokrm, tak možná taková příprava vždycky před tou sobotou je v pátek, kdy míváme mládeže pravidelně každý pátek přes školní rok. Tam máte možnost se rozmluvit, otevřít, připravit se, zeptat se, na co potřebujete a pak v sobotní škole to taky zúročit. A nejenom tam, a tak já jsem moc rád, že můžu konečně přivítat partu chlapů do mládeže, protože nás tam bylo tak poskromnu a konečně oživí trošku tu holčičí partu, kterou tam máme. A nejenom v tom, ale i v tom zpěvu, a na to se já osobně moc těším. A vy jste chodili do školek ABC a tam jste taky se učili z Božího slova, učili jste se příběhy. A já bych vám chtěl do té nové životní etapy, která svým způsobem teďka nějak začíná, tak vám přečíst verše, které apoštol Pavel věnoval Korinským. My jsme však nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom rozuměli, čím nás Bůh obdaroval. O tom právě mluvíme, nikoli slovy, jimž učí lidská moudrost, ale slovy, jimž vyučuje duch, když vykládáme duchovní věci duchovními slovy. Neduchovní člověk ovšem nepřijímá věci Božího ducha, neboť jsou pro něj bláznostvím a nemůže je pochopit, neboť se jim dá rozumět jen duchovně. Kdo však je duchovní, může rozumět všemu, ačkoliv jemu nikdo nerozumí. Možná se vám už ve škole stalo, že vám někdo nerozuměl, že vám spolužáci nerozuměli, čemu že to vlastně věříte. Ale já vám tak přeju, abyste věděli, čemu věříte, abyste věděli, pro co jste se rozhodli, nebo pro co se možná jednou ještě rozhodnete. A budu moc rád, když společně s mládežníky můžeme být nápomocní i na té cestě, která vás čeká. No, mám pro vás taky dáry, zejména teda pro ty, kteří právě teďka nastupují do mládeže, ale ti, co už nastoupili, už dostali, takže abyste si vy ostatní nemysleli, že budou ochuzeni. Tak děkuji moc Edovi i Lukimu, můžete si jít sednout, ale vás tak rychle ještě nepustíme, protože jsme byli zvyklí, když býval dětský program, že každý něco řekl, že? Vždycky to tak jako bylo. A my jsme vás ještě dneska neslyšeli mluvit, některé jo, ale některé ještě ne. Takže já ještě, než vám předám dáreček za školky, tak vám položím takové dvě otázky a kratičce, kdybyste odpověděli a pak teda dostanete dáreček a budete propuštěni do mládeže. Tak první otázka. Na co budete ze školek vzpomínat nejraději? A druhá otázka. Na co se těšíte do mládeže? Tak holky, předávám. No, tak jako mě se v těch školkách úplně všechno asi líbilo, i ty začátky, zpívání, zahajování, i ty školky. Moc mi potom líbily i různé diskuze, které jsme vedli ve školce C, ale úplně asi tak nedokážu říct úplně co nejvíc, protože se mi fakt úplně všechno líbilo. A ta druhá otázka, na co se těšíme do mládeže? Tak tím, že už do mládeže jako chodím, tak... Nedokážu to asi úplně takhle říct, ale je fajn tam mít super kamarády, kolektiv, se kterými se sdílíme, zpíváme,
jsou různé i jako nějaké misijní tábory a různé akce, chaty, takže to je taky úplně super. A už jsem taky na jako jedné chatě byla, takže se mi to moc líbilo a i celkově jako na to sdílení a na to, že vlastně máme tady lidi, kteří mají stejný cíl. Tak ze školek budu vzpomínat asi hlavně na to, že když jsme sem přišli do sboru, takže mě tady celkově sborová rodina přijala za to, že jsem se tady necítila cizí, takže na to budu hodně ráda vzpomínat, mě tety vždycky přijali a bylo to hrozně fajn. A do mládeže stejně jak Sabinka už přes rok chodím a těším se na další společné akce, které budou, které doufám, že se možná už trošku rozjedou, když teďka byla ta špatná situace. A i za ten rok, co do mládeže chodím, tak mám spoustu vzpomínek, spoustu nových zážitků, spoustu nových přátel a jsem za to hrozně vděčná. Tak mě bude ze školek chybět to zpívání, tak ty příběhy, co nám teta Peťka četla. A prostě taky tak všechno. A těším se na společné akce, které s mládeží prožijeme. A těším se na ten kolektiv. Tak ze školek mi bude hodně chybět zpívání. Sice já moc zpívat neumím, ale také probírání učiva mi bude hodně chybět a na mládež se těším, hlavně na tábory a probírání nového učiva. No, tak mě bude chybět ze školy asi nejvíc ty akce, tábory, chaty a to, ale taky ty přímo jako učení v těch školkách, to mě bavilo, a i zpívání. No a do mládeže se těším na nový kolektiv zase, takže i na ty, na společné jako probírání vpátky a tak. Já už jsem párkrát byl, takže to, se mi to líbilo, tak jsem rád. Tak ze školky asi taky budu nejvíc vzpomínat na všechny tábory, akce, taky na hodně probírání učiva. Bylo to všechno super a na mládež se asi nejvíc těším na nový kolektiv a na ty všechny akce, které budeme prožívat spolu. Tak já budu vzpomínat z dětské školky na kamarády, mi budou chybět, potom různé tábory, které jsme měli. No a do mládeže se těším na nový kolektiv, na různé akce. No tak mě budou chybět ty fajné úkolky, které jsme měli v C-čku. A v mládeži už jsem párkrát byl, těším se na ty pravidelné páteční a taky na různé akce a tak. Tak moc děkuji, protože oni opravdu nic nevěděli, já jsem jim neřekla, že je vyzvu, takže zvládli to všichni, takže můžete jít do mládeže, no, mě to bude líto, ale všichni se umíte vyjádřit, promluvit, takže děkujeme. Máte tady připravené, můžete si vybrat buď obal na Biblii, anebo olejovou lampičku. Takže já tady půjdu z té strany, holky si vyberu jako první a dostanete takovou malou pozornost na naše školky. A děkujeme moc za všechno, co jsme mohli s vámi prožít a mějte se pěkně i v mládeži a klidně můžete nás někdy přijít navštívit na školky a dokonce nám pomoct i se zpěvem, to budeme rádi. Budu stát, o Pane, toužím, vytěž mezi.
Nyní je čas zaposlouchat se do kázání z Božího slova, které si pro nás děti i dospělé připravil strýda Kloda, ale ještě předtím bude hudební přednes, který si připravila Laurinka. Milé děti, milí dospělí, podruhé, bratři a sestry, stričkové, tetičky, chtěl bych v dnešním zamyšlení si s vámi popovídat o nejobyčejnější a nejmizernější věci na celém světě. A musím vám ji představit. A proto potřebuju nějakého mladého muže s pronikavou inteligencí silného, nejlépe toho, kdo byl převedený z dětské sobotní školky do sobotní školy dospělých. Jeden z vás, prosím vás, přijďte nám pomoc představit. Nejmizerně, ale musí to být opravdu silný a inteligentní člověk. Dobře, tak nemusí být tak silný, ale musí být inteligentní. Dobře, může být ještě slabší, než jsem myslel. Tak hoďte si korunu, o nic nejde. Tak, celý sbor ti děkuje, včetně mě. Tak, prosím vás, to je... Děkuju. Tak, to je ta nejobyčejnější a nejmizernější věc. Co to je? Kámen. Všude kolem je plno kamenů. Šlapeme po kamenech, ale přesto všechno apoštol Petr v 1. Petrově ve 2. kapitole od 4. verše napsal. Přicházejte ke Kristu, kameni živému, který byl lidmi zavržen, ale před Bohem je vyvolený a vzácný. A teď říká, i vy buďte živými kameny, z nich se staví duchovní dům. Kámen, tak jak ho tady vidíme,
je úplně ta nejobyčejnější věc, překáží, na poli je plno kamenů a pro ty svoje vlastnosti, pro tu tvrdost a pevnost jsou škodlivé vlastně. Ale přesto Pán Bůh dokázal kameny, takové kameny, použít ke své slávě a k obhájení svého jména. Ježíš Kristus v jednom z takových vypjatých okamžiků, když výjížděl do Jeruzaléma na začátku posledního týdne svého života na oslátku a lidé mu provolávali slávu, jak to známe z Evangelia, a Ježíšovi nepřátelé, zákonníci a farizové se snažili to utlumit, tak mu říkali, zakáž lidem a ti provolávají slávu. A tenkrát Kristus právě pronesl to, co tam čtete, jestliže oni budou mlčet, bude volat kamení pro moji slávu. A už starozákonní prorok Abakuk to předzvěděl a řekl dopředu, kamení bude volat a sukstrámu to bude potvrzovat. A opravdu taková doba, kdy kamení začalo promlouvat, nastala v dějinách a bylo to v době, kdy svět byl zasažen pochybnostmi o Pánu Bohu, skepsí, kritikou, narodila se biblická kritika, je to doba asi 200 let zpátky. Začal se rodit ateismus v srdcích lidí a začal se vydávat na takovou vítěznou ofenzívu, tak tenkrát začalo na obranu Boží mluvit kamení. A narodila se disciplína nebo odvětví, kterému říkáme biblická archeologie. To jenom vyprávím jako příběh, protože dneska nebyl příběh pro děti, tak teď bude příběh o děti, jak se narodila biblická archeologie. A datuje se, že to bylo spojeno s nalezením kamene, který se jmenuje dodnes kamen z Rosetty, takzvaná rozetská deska. Bylo to v roce 1798, biblisté z Bystří, protože to je doba, kdy se naplňuje proroctví o působení Malého rohu, 1798, a Napoleon poslal svého generála Berthiera, aby zatkl papeže do Říma a sám se vydal do Egypta na válečné tažení a jeho vojáci u města Rosetty našli právě v písku takový čedičový kámen, veliký asi jako je deska vašeho konferenčního stolku, který máte v obýváku, 110 cm na výšku, 70 cm na šířku. A zajímavé na tom kameni bylo to, že byl popsán třemi typy písma. Tady to byl nápis v řečtině a hned na místě ho přečetl jeden napoleonský důstojník, který uměl řecky. Tady toto je takzvaném koptském písmu, které se používalo v Egyptě později, asi až do 4. století našeho letopočtu. A ten nejhornější nápis, kterého bylo nejmíň, byl právě v tom tajemném starověkém písmu starých Egypťanů v hieroglyfech. Samozřejmě, že ty lidi všechny napadlo, že to jsou tři stejné texty. Ten kámen se dostal, tak asi vypadala rekonstrukce toho kamenu, tak asi to vypadalo celé a to byl ten nápis v těch hieroglyfech. A tady jsou ty zbývající nápisy, že to je stejný text ve třech typech písma vlastně třemi způsoby sdělený. A ten kámen se dostal do Francie, že Napoleon Francie, který byl velice mladý, nadaný jazykospitec, jazykovědec a on poprvé pomocí těch dvou nápisů známějších objevil mechanismus, jak číst hieroglyfy. To staré tajuplné písmo starých Egypťanů. Tady máme Champolliona. A najednou ten svět starého Egypta byl takový přiblížený a známější, protože v Egyptě všude, na těch sloupech, obeliscích, byly spousty různých textů v hieroglyfech. Ale doposud nikdo nevěděl, co to znamená. A teď najednou ten svět starého Egypta byl lidem všem blížší. A ukázalo se,
že když Bible popisuje starověký Egypt v knihách Mojžíšových, že to musel psát někdo, kdo ten Egypt velice dobře znal, že to popsal velice opravdově, věrohodně, realisticky a že v tom Egyptě tam tenkrát musel být. A tak to potvrdilo nepřímo samozřejmě takovou tu věrohodnost a to, čemu říkáme historicita Bible. Že když Bible něco popisuje, že si to nevymýšlí, že se to nevaří z vody, ale že to je skutečné, věrohodné, historické a pravdivé. Takže Champollionovi postavili pomník v Paříži, tak ten kámen vypadá, je dneska v Britském muzeu v Londýně, kdybyste chtěli, můžete ho vidět. Tady se podíváme ještě, kdybyste to Britské muzeum hledali v Londýně, tak vypadá takhle zvenku. To byl jenom začátek. Pak se objevovalo postupně spousty na předním orientě a v Egyptě dalších různých kamenů, které ten obraz starého biblického světa dokreslovaly. Kyrův válec, kde je, to je z asyrské doby, kde přímo Kyrus říká, já Kyro jsem dobil Babylon, to je napsané na tom válečku, také v Britském londýnském muzeu. Stela krále Mési, to dole černé. Ale protože to není školení z archeologie biblické, tak to nebudu vysvětlovat, co to všechno znamená. Na té stele krále Mési, což byl moabský král, je přímo jmenován jeden z biblických králů, král Amri, Omri, čili ukazuje se, že i to byla historická postava, že to Bible nepopisuje nějaké báje. Ale pojďme zpátky k tomu, k čemu nás vyzval apoštol Petr, že my máme být živými kameny. Jestliže Petr nás vybízí k tomu, abychom byli živými kameny, to znamená, že mohou být i mrtvé kameny. Jaký asi bude rozdíl mezi mrtvým a živým kamenem? Mrtvý kámen, to je tady tenhle kámen, to bude kus chladné, neustrojné hmoty. K ničemu neslouží, k ničemu není. Kdežto živý kámen, to bude asi taky, takový kámen, který k něčemu je, který tu máme k něčemu. A tak nejdřív tedy popíšme trošku, všimněme si mrtvého kamene. Mrtvý kámen, ten se jenom povaluje, leží že na poli nebo někde na cestě, v horách. Takových kamenů je všude plno. Na cestách, na silnicích, taková auta vám vyvolávají defekty, způsobují poruchy, že máte rozbité tlumíče, perohání, divoké balvany v horách. Znesnadňují chůzí, že ta cesta je namáhavá, ale nejhorší jsou takové mrtvé kameny na poli. My žijeme v kraji, to je podhorský beskydský kraj a o něm se říká, že to je konec chleba a začátek kamení. A existuje tady určitý jev, o kterém se říká, že kamení roste. Víte, co to je, když kamení roste? Nevíte, že? Ví někdo z dospělých, co to je, když se řekne, že kamení roste? Prosím? To je přesně ono. Já si to pamatuju jako kluk, že hospodář, když chtěl mít úrodné pole, tak kromě toho, že to pole zoral a připravil, tak vždycky ještě se sbírali kameny na poli. Vyjel vůz, tažený koňmi, a koně pomalu tahli ten vůz a lidé šli a sbírali kameny a házeli do toho vozu a pak se ten vůz vysypal do rokle, nebo když to někdo chtěl do stavby, do betonu, tak se to použilo do stavby. A zajímavé bylo, že další rok, když hospodář to pole zoral a zase připravil, tak zase jste mohli jít a sbírat kameny a zase tam nějaké byly. A tomu se říkalo, že kamení roste. Mrtvý kámen tedy je škodlivý tím, že už jenom leží, že už překáží. A mrtvým kamenem může být člověk. Člověk jako mrtvý kámen. Jaký to je asi člověk? Co to je asi za člověka takový mrtvý kámen? No to bude asi člověk, který bude říkat, nechte mě být, nechte mě tady ležet, nechte mě na pokoji, nic po mně nechtějte. Neotravujte mě, nešťourejte do mě, já chci žít tak, jak já chci a nikomu do toho nic není. Takový člověk si myslí, že bude jenom ležet, že nebude proti nikomu,
A to dneska je takové současné, to je moderní. Být nezávislý, stačit si jenom sám pro sebe. A takový člověk si myslí, nikomu neškodím, ani nikomu neprospívám, nezapojuje se, jenom leží sám pro sebe. Ať mě všichni nechají na pokoji, já taky po nikom nic nechci, říká takový mrtvý kamen. A tak, vlastnost toho mrtvého kamene, to je taková netečnost. Ležet. Ale ten kámen už tím, že leží na tom poli, už to pole znehodnocuje. Protože tam, kde leží, tam mohla růst nějaká rostlinka. Tam mohlo něco hezkého kvést. Takže být mrtvým kamenem, to není jenom bezcenné, ale to je dokonce škodlivé. Už tím, že takto ležím a říkám si, já nikomu neškodím, já nic špatného nedělám, tak takovým postojem se mohou nakazit ti druzí. A představte si, že celý svět bude z lidí, kteří budou jen ležet a říkat, já nedělám nic nikomu špatného, jenom ať mě všichni nechají, ať do mě nikdo nevrtá, hlavně po mě nic nechtějte. Když jsem mluvil o tom sbírání kamení, představte si, že už dneska existují stroje na sbírání kamenů, takže je to problém, ale Ježíš Kristus těm mrtvým kamenům, kteří jenom chtějí ležet, říká, že neutralita neexistuje, že žádná neutralita není, protože Pán Ježíš říká, kdo není se mnou, ten rozptyluje. A kdo se mnou nezhromažďuje, kdo není se mnou, je proti mně, a kdo se mnou nezhromažďuje, rozptyluje. Čili Kristus říká, i ten, kdo jakoby si myslí, že mi neškodí a nedělá nic, tak ve skutečnosti je proti mně. A Jakub napsal, kdo umí činit dobře a nedělá to, tak má hřích. Čili hřích to není jenom dělání špatných věcí, ale to je i nedělání dobrých věcí, když je mohu dělat. Opakem takového mrtvého kamene je člověk, který ví, proč tu je, ví, co chce, ví, jaký je smysl jeho poslání. Takže už jenom to, že ten mrtvý kamen je, už to je špatné. Protože on překáží, ale když budete po něm šlapat, tak on tlačí, takový mrtvý kamen tlačí. Zkuste jít po takové cestě, vemte si, když jdete na horskou túru, místo pořádných bod jenom tenké platěnky, daleko neujdete, každý kamínek budete cítit. Takže kamen tlačí. Co to znamená v tom běžném životě? No, že způsobuje druhým lidem starosti. Druzí kvůli takovému kamení špatně spí, starají se, trápí se, nebo se také modlí za toho člověka, nebo pláčí kvůli tomu člověku. Pro dospělé poznámka, výbor sboru se může scházet kvůli takovému člověku a řešit něco, co se ho týká. A tady musím říct něco dětem, že děti pro své rodiče častokrát bývají takovým kamenem. Že se rodiče starají a trápí, co s těmi dětmi bude. Takže nesnažme se být, nebo snažme se nebýt takovým tvrdým kamenem. A v Biblii máme příklad, že byl jeden takový hodný, zbožný tatínek a měl dva syny, kteří ho velice trápili. On se kvůli ním staral a trápil a nespal. A byly to pro něho takové kameny mrtvé. Co to byl za člověk? Vzpomenete si z dětské sobotní školky to jméno? Byla to starozákonní postava. Byl to velekněz, jmenoval se Eli a měl dva takové nepodařené kluky a hrozně se kvůli ním staral, trápil a oni ho tlačili jako takové kameny. O kámen takový, který vyčnívá, můžete zakopnout a zranit se. Je natloucí koleno. Mně se to stalo v Jeruzalémě. Šel jsem v Jeruzalémě z Getsemanské zahrady na Oliveckou horu. Já jsem chtěl i tu fotku ukázat, ale pak jsem si říkal, nebudu. Fotil jsem a pod nohama jsem měl kamen. Zapomněl jsem při tom focení, že ten kamen je, pak jsem couvl
A tak jsem spadl, že jsem si vyzkoušel izraelskou sanitku, izraelskou houkačku, izraelskou nemocnici, izraelskou sádru, všem si, no pak mě ta ruka, nejdřív mě ta ruka zbělala, protože byla v sádře, pak mě zmodrala, protože byla celá modrá, pod tou sádrou pak mě zezelenala, protože jsem čtvrt roku nosil zelené tejpy na té ruce. A jeden kámen. A od té doby už jsem tam několikrát byl a vždycky, když jdu okolo, tak kopnu do toho kamene a říkám, ty kamene, ty vyčníval starý. Kamen se dá vzít a po někom hodit a někoho zranit. A to znamená, že někdo jiný tu energii dá tomu kamení a že i já se mohu stát nástrojem v nějakých zlých sil. Ježíš Kristus jednou řekl Petrovi, jdi ode mě pryč, satane. To, když ho Petr odrazoval od Ježíšova poslání. A tím chtěl říct, že se Petr propůjčil nedobré síle, zlé síle, satanské síle, aby to Ježíši Kristu říkal. A tak mrtvý kamen, to je hrozná věc, tak už se jim nezabývejme a chvilku se teď zabývejme živým kamenem. Co to je živý kamen? Jaký to je živý kamen? Co byste řekli, jak se živý kamen liší od mrtvého kamene? Máte nějaký nápad, jaký by mohl být rozdíl mezi, když Petr napsal, buďte živými kameny. Prosím? Ano, je to přesně ono. Živý kamen je k něčemu. Je k něčemu. A právě to je ten zázrak a to je podstata boží práce a boží činnosti s člověkem, že Pán Bůh ten mrtvý kámen, který jenom leží a překáží, dokáže změnit na živý kámen, který je k něčemu. A právě kámen v Biblii se stává příkladem pro možnou proměnu člověka, že z ničemného, nejdaremnějšího kamene se stane něco prospěšného a užitečného. A zajímavé je, že ty vlastnosti kamene, které dříve byly škodlivé a k ničemu, že ty samé vlastnosti se stávají velice užitečné. A tak tomu bylo v případě apoštola Pavla. Pavla poznáváme jako takového zaujatého, možná cholerického člověka, který je plně oddaný tomu, co považuje za správné. A nejdřív Pavel všechny ty vlastnosti, které měl, použil k tomu, aby ničil boží věc. A když se mu dal Pán Ježíš poznat, ten Pavel v tom temperamentu, v těch vlastnostech se nezměnil. On byl stále takovým velice zaťatým, cholerickým člověkem, jenomže teď ty všechny vlastnosti, ta vytrvalost, ten tah na bránku, to začalo být používáno k dobrému, pro boží věc. A tak živý kámen má několik vlastností. Ta první je ta, že je vybraný kameníkem. Kameník nebo mistr, sochař nebo zedník vybere si ho. Kámen se nikdy nevybírá sám. A teď ten kámen začne upravovat, aby ho mohl použít, aby ho mohl zapracovat do toho svého díla, do té nějaké stavby, do té nějaké zdi. A tak i náš mistr to dělá s námi. Tady vám chci promítnout jednu z nejpěknějších soch, kterou na světě máme. Je to socha Mojžíše od Michelangela Buonarrotiho. A Michelangelo dělal sochy tak, že vždycky vzal kus kamene, kus mramoru a bylo to vždycky z jednoho kusu, že? A ta socha patří mezi tři nejslavnější sochy Michelangelovi, Pieta, David ve Florencii a tady Mojžíš. Tady má Mojžíš rohy, to je taková zajímavost, to vám nebudu vysvětlovat, proč má Mojžíš rohy, to si dejte do vyhledávače, do Google, Mojžíš, Michelangelo, rohy, a to vám odpoví ten Google, na toho máme. A vypráví se, že protože
na těch sochách Michelangelo jsou uchvatné ty detaily, jo, že to je jak živé. Že když Michelangelo dokončil tu sochu, že podstoupil, podíval se na tu sochu, pak k ní přišel, praštil ho do toho kolena a řekl, tak promluv přece. Tak to bylo dokonale. No a toho Michelangela se ptali, vy jste genius, jak to tvoříte takovou sochu? A Michelangelo že prý řekl, to je jednoduché, vezmete kámen a odsekáte všechno to, co není Mojžíš. Takže pro toho, kdo to umí, to je jednoduché, že jo? Ale to je to, že ten mistr odsekne to, co tam nepatří, to, co se mu tam nehodí, to, co by překáželo, to, co by vyčnívalo. A tak máme našeho mistra, našeho kameníka, který pracuje. A když buduje takovou stěnu, tak víte, on ty kameny musí upravit, aby se mu tam hodily. Víte, zedník, když staví dům z cihel, tak ty cihly není třeba upravovat, oni jsou všechny stejné. Ale kámen je každý jiný. Takže ty kameny musí být přisekané. My jsme každý jiný, ale Pán Bůh nás chce zapracovat do svého díla, do té své věci. Takže to je první vlastnost živého kamene, že ho používá mistr, ten, kdo to umí, ten, kdo to dokáže. A to druhé a nejdůležitější, že kámen, takový živý kamen, je součástí nějakého díla, je částí nějaké větší stavby. Je k užitku, něco nese, něco podpírá. A tady Pavel mluví na jednom místě o stavbě. Jste stavbou, říká Pavel, jejím základem jsou apoštolové, proroci a uhelným kamenem je sám Ježíš Kristus. V něm je celá stavba pevně spojena a roste v chrám posvěcený v Pánu. V něm jste i vy společně budovaní v duchovní příbytek Boží. My tvoříme dohromady stavbu. A jak se jmenuje ta stavba? Pavel by to nazval, že to je církev. My bychom řekli, že to je sbor. A každý jsme kamenem v té stavbě sboru. Proč to je nějaký sbor? Víte, když Pán Ježíš přišel na náš svět, jednu z prvních věcí, kterou udělal, to bylo to, že založil sbor. Takže pozval 12 lidí. Začal se jim věnovat, začal s nimi mluvit, začal je učit a oni vytvořili takový první sbor křesťanský. Už předtím tady byly izraelské sbory, ale to byl první křesťanský sbor. A pak ten sbor rostl a o letnicích se velice rozrostl a začaly vznikat další sbory v dalších městech, všude možně na světě, až najednou se objevil sbor v Bystříci tady. A to je na vás, na mladých lidech, na Pathfinderech, v dětské svobodní školce, abyste se zajímali velice o to, kdy, jak, za jakých okolností ten sbor vznikl, proč, kdo ho založil, kdo byly ty první kameny toho sboru. Častokrát je to velice dobrodružné zkoumání a bádání a já vám velice doporučuji, abyste to podnikli, abyste udělali něco, abyste věděli, jak ta stavba toho vašeho sboru tady začala. Proč to vůbec jsou nějaké sbory? Proč to Pán Bůh dělá? Ne. Proč tady Kristus založil sbor? Víte, proč to je? Protože Pán Bůh všechno, co dělá, dělá ve spolupráci. Pán Bůh všechno dělá ve spolupráci. I on sám má svůj sbor, to je Boží trojice. A všechno vždycky dělá s lidmi a pro lidi. Dělá to, čili je to způsob Boží práce. Pán Bůh to dělá také proto, že ví, že my to potřebujeme. My to potřebujeme. Sami nejsme k ničemu. Sami nejsme nic. My potřebujeme ostatní lidi. Kolikrát se nám zdá, že nám lidé lezou na nervy. Mluvili jsme v sobotní škole, že i Pán Ježíš byl někdy unavený z lidí. Lidé nás někdy unavují, rozčilují. Ale bez nich by to nešlo. Dokážete si představit, kamarádi, tady, co sedíte v těch prvních třech řadách, dokážete si představit život bez kamarádů, bez lidí? Můj tříletý vnuk tady chodí do Bystřice do školky. Byla to událost, když šel poprvé do školky. Byl jenom s maminkou a měl souseda jednoho, klučíka, Honzíka, jsem tam byl s ním
a pak šel do školky. Ohromná změna, postvížení v celé rodině a děda s babičkou, když teda po týdnu přišel na návštěvu v sobotu, Mikulášku, Mikoušku, jaké to bylo v té školce, co tam všechno bylo, co jsi tam zažil, co to tam bylo. A Mikoušek řekl, tam jsou moji kamarádi, tam jsou moji přátelé. A dědeček se říkal, že to neumí mluvit, to neumí mluvit, ale už ví, co jsou kamarádi a co jsou přátelé. Protože my lidé jsme společenské bytosti. Už v době, kdy tady ještě nebylo zlo, Pán Bůh řekl, není dobré, aby byl člověk sám. A tak my jsme formovaní a stvoření pro rodinu, ale pro i širší rodinu. A nikdo Boží záměry nemůže naplnit sám bez rodiny, bez společenství. Proč dávají vězně, když ještě ve vězení něco provedou na samotku? Samotka to je vězení ve vězení ještě, že? To je trest v trestu ještě, že? A tak to nám říká, že my potřebujeme lidi. Ukážu vám jednu věc. Ukážu vám cihlu, která nějakou dobu ležela v trávě. Víte, co se s ní začalo dít? Sama ojedněla cihla ležela venku sama v trávě. Co se s ní začalo dít po nějaké době? To jsou zbytky cihly, že? Ta cihla se začala rozpadávat a začala zvětrávat. Už je rozpadla, že? Tady dokážu s ní loupat kousky. Tak dopadne cihla, která je sama v trávě. Kdyby ta cihla byla ve zdi, zabudovaná, zastavěna ve zdi, tak tam může být 5 let, 10 let, 30 let, 300 let a bude pořád stejná. Bude pořád chráněna těma ostatníma cihlama, zapracovaná do té stavby. A to je to, proč máme společenství, proč máme zbor, i když nás to někdy může rozčilovat. My říkáme, zbor, no zbor, zase musím do zboru, že? Zase do zboru, zbor v Bystřici. My to tak někdy vidíme, ale já bych vám teď promítl nakonec, jak to viděl apoštol Pavel. A dokonce vám to přečtu, protože tady v tomto překladu se mi zdá, že to je ještě líp. My kolik říkáme, no zbor v Bystřici. Víte, co říká apoštol Pavel? Nestanuli jste jako Izrael před tím, co je hmatatelné, před hořícím ohněm, temnotou, mrákotou, bouří, zvukem polnice. A teď od 22. verše, to už ten je text, který vidíte, vy stojíte. Kralický text říká, vy jste přistoupili, vy jste součástí. Vy stojíte před horou Sionem a městem Boha živého a nebeským Jeruzalémem, před nesčetným zástupem andělů a slavnostním zhromážděním prvorozených, jejichž jména jsou zapsána v nebi a před Bohem soudcem všech a před zesnulými spravedlivými, kteří již dosáhli cíle. A před Ježíšem, prostředníkem nové smlouvy a před jeho krví, která nás očišťuje. Tak vidí apoštol Pavel zbor. On říká, to není jenom setkání lidí, to není nějaký spolek lidí. Ale říká, to je nebeský Jeruzalém, to jsou nebeské věci, to je to, co Pán Bůh dělá. Toho jsme součástí, toho máme být tím kamínkem. A teď na samotný konec vás poprosím, některé přijďte tady, kluci, přijďte tady dopředu, pomůžete mi něco postavit, něco z živých kamenů, jo, pojďte, bude to těžké. Pojď i ty, prosím tě, přijďte sem. Tady mám v krabici ten kámen už odneseme, ten mrtvý kámen odneseme a tam jsou v té krabici živé kameny. Tak je začnete nosit, to už odneseme. Když tady teď dáme tu desku a tady jsou pěkné kameny, živé kameny a my z nich něco postavíme. A vždycky ten terén, je to těžké, kameny jsou pěkné pro mě. Vždycky po jednom to noste a já jsem přinesl kameny, opravdu kameny, kosti, kameny, žulové, zkaměl jsem celý týden všude možně, nepodařilo se mi to.
si vezmu mikrofon, ještě ani neslyšet, počkejte ještě pomaličku. Tak a začneme pěkně stavět. Vidíte, vy jste šikovní, vám to jde. A začneme to stavět na vazbu. Na vazbu to musíme stavět. Jak to je na vazbu? Tak, aby to pěkně jeden druhý neslo. Tak. Tak, tak třeba. Výborně. Tak. Tak. Tak, tam polož. O, tak opačně. Tak, výborně. Tak, máme kus zdi, dokonce máme roh. A teď vám chci něco ukázat. Všimněte si, že každý ten živý kamen, který je v té stavbě a zapojený do něčeho, má šest stran. Šest stran. Že nejdřív je tady ten spodek, ta spodní strana. Jo? A co nám říká ta spodní strana? Ta spodní strana nám říká, že vždycky jako živý kamen na něčem ležím, že na něčem spočívám. Že tady byli nějací lidé, nějaké kameny přede mnou, nějací moji předkové. A že já tady jsem jenom proto, že oni tu byli a oni mi připravili jakoby to místo. To znamená, že těch lidí před sebou, to jsou moji rodiče, starší lidé, stříčkové ve sboru, že já vlastně jakoby ležím na nich. Díky jim tu jsem. Takže jim bych měl být vždycky velice vděčný. Další dvě strany, to jsou ty boční strany, že? A vždycky tady je nějaký další kamen a tady je nějaký další kamen, že? To znamená, že tu je ten můj kamarád, ten můj bratr, ten někdo a že já jsem mezi nimi, to znamená, že jsem součástí. A tu je vedle mě někdo, pokračuje a někdy možná potřebuje pomoc a já bych si měl všímat, co se děje s ním. A někdy zase já potřebuji pomoc od něho. Takže já jsem součástí té mojí party. Pak je, prosím vás, ta venkovní strana, ta vnější strana. Tady je svět, tady je ulice nebo zahrada nebo něco. A ta vnější strana, ta musí být jakoby nejodolnější. Proč musí být nejodolnější, nejlepší? Protože tady odsud fouká vítr, tady prší, že? Čili to je strana, která je nejvíc namahána. Tady kolikrát to lidé ještě izolujou, jo, aby to vydrželo, to musí být nejpevnější. Čili já vůči tomuto světu musím být takový pevný, odolný, protože vím, že tady odsud může foukat, tady může pršet a musím být na to připravený, že žiju v tom světě. Tady ta vnitřní strana, to je vnitřek, že? Tady máme obývák nebo kuchyň a tady chceme, aby bylo hezky. Proto se to omítá, ta vnitřní strana, omítkou, kterou zedníci říkají, že to je Malta, ale ještě nějaká Malta. Jak štuková nebo fajnová Malta, že? Fajnová, čili tady to musí být fajnové. Tady to musí být krásné, čisté, to je náš vnitřek, to je náš vnitřní život. Pán Ježíš vyčítá zákonníkům a farizeům, že oni to mají obráceně. Že navenek se snaží dělat, že jsou hezcí, ale uvnitř jsou špinaví, škaredí a nečistí. A tomu se říká pokrytectví. To já nechci být, čili já chci být tady uvnitř fajnový. To znamená, že moje myšlení, to, co je vevnitř, že to má být takové fajnové, čisté, pěkné, nemá to být pokrytecké. A potom má ta cihlička ještě horní stranu. A to znamená, že tady jednou na mě zase někdo bude další. Ti, kdo jsou mladší, ti, kdo jsou malí. A to znamená, že já jim jsem určitým příkladem, určitým vzorem a mám se chovat a žít tak, aby na mě zase jednou mohl někdo stát. Takže to je poselství o živém kamenu. O živém kamenu. Že používá ho mistr, je součástí celku a něčemu slouží a k něčemu užitečný. Tak velice děkuju za spolupráci. Toto se může v sobotu dělat. Tak to se může v sobotu stavět. Akorát se tomu musí dát ten správný smysl, správný význam.
a správné poučení a správné závěry se z toho musí vyvodit. Takže vám moc děkuju, můžete se posadit. Takže nezbývá než končit větou, protože nechceme být daremnými, neustrojnými kameny k ničemu a překážet, máme jednu cestu, jednu možnost. Nechat se použít kameníkem a stát se každý z nás živým kamenem, který tu je k něčemu a dohromady vytváříme něco, co je nádherné. Co apoštol Pavel říká, to není jenom tak leciaká obyčejná věc, to není jenom leciaký sbor v Bystřící, to je něco nebeského, to je něco, kde je Pán Bůh a kde je ta Boží moc a Boží milost. Ať vám Pán Bůh všem malým i velkým velice pomáhá k tomu, ať jsme opravdu těmi živými kameny. Amen. Děkujeme Pánu Bohu i bratru kazateli za jeho poselství o živých kamenech a taky za jeho přípravu a krásnou názornou ukázku. Pro mě to bylo hodně obohacující, nikdy jsem si to jako neuvědomila, jak vlastně i pomocí cihel se to dá tak pěkně názorně ukázat. A nyní už budeme zpívat závěrečnou píseň V čase svém a o modlitbu poprosím Natálku. Pane Ježíši, děkuji ti tak za tento den, že tak může být sobota, že může být dětská bohoslužba. Ochraňuj ty, co tady dnes nemůžou být, jsou nemocní, nebo tady nejsou z jiných důvodů. Děkuji ti tak za to jídlo, co bude a dej, ať jsme připraveni na tvůj nebeský příchod. Amen. Děkujeme za dnešní milé společenství. Mějte se pěkně a prožijte požehnaný týden. Děkujeme, že jste tady byli s námi. A těšíme se také na příští týden. Doufám, že se tady všichni opět uvidíme. Mějte se pěkně a všechny vás teď zveme i do dolní místnosti, kde je pro nás přichystané občerstvení po bohaté duchovní hostině. Tak na závěr ještě několik slov a oznámení. Já moc děkuji všem, kteří se zapojili. Já nebudu jmenovat, abych na někoho nezapomněla. Takže moc díky všem. Díky moc dětem za jejich písničky, básničky. A děti dostanete dneska balíčky. Takže tak u Sabínky se přihlaste. Dostanou i děti, které tady jsou na návštěvě, které třeba ani nevystupovaly, ale je balíček i pro ně. A prosím i maminky od těch malých dětiček, které ještě neumí chodit a nedošly by si pro balíček,
tak si vezvedněte také maminky pro svá miminka u Sabinky. Maminky, Sabinky. Také si vezvedněte balíček.